úterý a máme tady znova rozebráno. Nový den, už to není pondělí, ale spoustu z vás mi psalo na Instagramu, že vám chybilo rozebráno a baví vás tahle rubrika nejvíce, takže jsem se rozhodl, že když vás tahle rubrika tolik baví, tak ji nebudeme rušit, pouze ji trochu poupravím a bude vycházet každý úterý. Už nebude čistě z Premier League, ale budu vybírat nejzajímavější zápasy z každého kola a podle toho, z který ligy bude hlavní zápas, tak z dané ligy bude i hráč, objev, zklamání kola a samozřejmě i tým týdne. Takže se tady čas od času objeví jiný ligy, aby to i pro mě, i pro vás bylo o něco zajímavější a nebylo to tak stereotypní, že se pojede jenom Premier League. Já jsem Praža a vítám vás u nového videa na Fotbalné TV. Výsledky? Premier League. Bournemouth Manchester United 1-0. Arsenal Wolves 1-1. Everton Tottenham 1-1. Watford Chelsea 1-2. Aston Villa Liverpool 1-2. Manchester City Southampton 2-1. Sheffield United Barnley 3-0. Proč sem dávám Sheffield? Protože jsou momentálně šestý, zase vyhráli a na pátý Arsenal ztrácí pouze jeden jediný bod. Série A. AS Řím Neapol 2-1, Bologna Inter 1-2, FC Turín Juventus Turín 0-1, AC Milan Lazio 1-2, Španělská La Liga, Levante Barcelona 3-1, Sevilla Atletico Madrid 1-1, Real Madrid Betis 0-0, Německá Bundesliga, Dortmund Wolfsburg 3-0, Lipsko Mainz 8-0 a Frankfurt Bayern 5-1. Zároveň tady máme novou rubriku, která se jmenuje Překvapení týdne a tam vždycky budu vyvídat překvapení. To není zase takový šok, když se to jmenuje Překvapení týdne, ale <laughs> vybrat překvapení za tohle kolo nebylo vůbec jednoduchý, nebo respektive za tenhle víkend. Bayern dostal debakl od Frankfurtu, Barcelona prohrála s Levante a Lipsko vyhrálo s drcujícím rozdílem 8-0 ale jako překvapení vyberu prohru Bayernu, protože to mělo za následek vyhození trenéra Nika Kovače. Dostat od Frankfurtu výprask 5-1 není něco, co by se v Bayernu tolerovalo. Samozřejmě hodně tomu pomohlo vyloučení Boatenga už z 9. minuty, ale to nic nemění na tom, že si Bayern mohl se zápasem poradit mnohem lépe. Dostat bůra s tím, že jediný, kdo se z hráčů dokázal schopit, byl Lewandowski, není hodné velikosti bavorského celku. No a pro mě je to teda překvapení týdne. Hráč týdne není tu poprvé a jsem přesvědčený, že ani ne naposledy. James Madison je znovu hráčem týdne. Tentokrát pomohl liškám k vítězství 2-0 na hřišti Crystal Palace a znovu byl absolutně nezastavitelný. Připsal si asistenci u jednoho gólu, ale především vytvořil 8 šancí pro své spoluhráče. Ano, 8. Naprosto neskutečný číslo a tenhle hráč je zkrátka genius. S ním v sestavě víte, že si téměř vždy vytvoříte nějaké šance. Budoucí hvězda nejenom anglického, ale i světového fotbalu. Objev týdne zde není kvůli skvělému výkonu, ale díky potenciálu do budoucna. Bukayo Saka začíná postupně nastupovat v dresu Arsenálu, tenhle víkend to byl už jeho šestý start v Premier League a z toho čtyři byly v základní sestavě. Na to, že mu je stále pouze 18 let, tak se tenhle křídelník pomalu začíná hlásit o svoje místo a uvidíme, jestli si vybojuje pravidelnější šance v základní sestavě Gunners. Zklamání týdne je pro mě Ederson. Často ho chválím, patří podle mě k jednomu z nejlepších brankářů na světě, ale tentokrát kvůli jeho chybě Citizens téměř ztratili důležité body. Míč pro sebe pouze vyrazil a dostal úplně zbytečný gól, který mohl hodně ovlivnit boj o titul. Nakonec ho však zachránili soupeři v útoku a City teda vyhráli. Dneska rozbor zápasu nebude, nebudeme rozebírat žádný konkrétní zápas, protože se žádný velký utkání nehrálo, ale trochu se podíváme na dvojici Manchester City a Liverpool. Svědenci Klopa jsou stále o 6 bodů ve vedení, jako jediný v Premier League zatím pořád neprohráli. Z dosavadních 11 zápasů pouze jednou remízovali. Každopádně, na co bych chtěl upozornit, je vůle obou týmů. To, že jsou nejlepší v lize, všichni víme, ale není to jenom o individuální kvalitě. Stačí se podívat na poslední čtyři zápasy Liverpoolu v Premier League. S Lestrem rozhodl o výhře Liverpoolu Milner až ve čtvrté minutě nastavení. S Manchester United srovnával na 1-1 lalana v 85. minutě. Vítězný gol proti Tottenhamu padl v 75. minutě, když se trefil Salah, ale ok, tohle není úplný závěr. Každopádně pořád se jedná a posledních 15 minut. A o víkendu proti Astonville vyrovnávací gol v 87. minutě a vítězný v 94. minutě. A tohle už není náhoda, to je Fergie time v podání Liverpoolu a právě tyhle zápasy klidně můžou rozhodnout o titul. City na tom nejsou moc jinak. Jo. Tyhle velké zápasy zkrátka taky dokážou rozhodnout v posledních minutách a tohle je myšlení šampionů. Pokud do poslední chvíle dřete a opravdu věříte, že můžete vyhrát, tak tím získáte obrovskou výhodu oproti ostatním týmům. Vyhrávání zápasů, mentální slov v posledních minutách je taky skill a pravý šampion ho musí mít. City i Liverpool ho mají a právě proto oni dneska bojují o titul v Premier League. Přecházíme na tým týdne. V brance bude Ben Foster z Watfordu, který dlouhou dobu držel aspoň nějaké šance Watfordu na budový zisk proti Chelsea. V celkem si připsal 8 zákroků a navíc mohl být úplným hrdinou, když v poslední sekundě po standardní situaci hlavičkoval, ale Kepa jeho střelu k tyči dokázal vyrazit na roh. Kdyby tímhle golem vystřelil remízu, byl by ještě větší hrdina. Pravého bekázujeme Kyle Walker z Manchesteru City, který v závěru zavalil k obratu. Citizens. Nejdříve průdkým centrem našeho volného agéra na malém vápně, kterému stačilo jen nastavit nohu a mít skončil síti. O 15 minut později už byl za přímo Volker. Brankář se osmtnu nedosáhl na centr z levé strany, čeho už využil Volker a ve skluzu míč uklidil do sítě. Nutno říct, že přestože stříl do prázdné branky, tak to nebyl úplně jednoduchý kop. Prvním stoperem bude Vestegard ze Southamptonu, který dlouho držel čisté konto proti hvězdami nabitému Manchesteru City. Nakonec sice prohráli, ale to nic nemění na skvělém výkonu urostlého stopera. Čtyřikrát byl úspěšný ve vzduchu, dvakrát na zemi. Kolegu uprostřed obrany mu bude dělat Steve Cook z Bournemouthu. Proti Manchester United dominoval nejenom ve vzduchu, když vyhrál pět hlavičkových soubojů, ale několikrát zastavil slibně se rozvějící akci přesným skluzem. Na levého beka se zvol Jetra Williams z Newcastle. Z pozici krajního beka si připsal jednu asistenci, navíc pro své spoluhráče vytvořil čtyři šance, což je více než soudní číslo. Pro pravou stranu ve byl velice nebezpečný pozici defenzivního záložníka zaujme James ward -Prowse. Po chybě Edersona vstřel jediný gol Southamptonu, ale celkově předvedl uprostřed hřiště slušný výkon, přestože většinu zápasu musel běhat bez míče. Připsal si tři úspěšné obrané zákroky a dva vyhrané hlavičkové souboje. Samozřejmě nemůžeme zapomenout ani na vstřelený gol. Před ním bude hráč kola Madison a anglický záložník John Lindström. Sheffield United je jedním z největších překvapení letošního ročníku Premier League, tentokrát znovu vyhráli a velký podíl na tom měl záložník Lindström, který se střelecky prosadil hned dvakrát a uzemnil tak bez zubé Barnley. Sice to vypadá, že ze Švédska, ale reálně je to Angličan. Pravé křídlo zaujme jeho spoluhráč ze Sheffieldu Mouset, který většinou nastupuje ve dvoučleném útoku, ale já jsem ho v mé sestavě vybral na pravé křídlo. Sice se golově neprosadil, ale na druhou stranu přihrál na všechny tři branky svého týmu a hetrych v asistencích se taky nevidí příliš často. Takže v týmu týdne samozřejmě nemohl chybět. Levé křídlo zaujme Mané, který Liverpool doslova vyhrál zápas. Nejdříve přes centrem našel Robertsna, který srovnal na 1-1 a poté v nastavení utkání sám otočil, když po rohovém kopu vystřelil Liverpool důležité vítězství. Útok už má pro sebe klasicky Tammy Abraham, stroj Chelsea znovu skóroval a tentokrát si připsal také asistenci. Vynikající výkon a znovu potvrdil, že je už teď rozdílovým hráčem a to má celou kariéru před sebou. Jak by vypadal váš tým týdne? Dejte mi to vědět do komentářů a zároveň mi i napište, jak se vám líbí nový zpracování rozebrána. Tentokrát to bylo ještě hodně směřovaný na Premier League a příští kolo hraje Liverpool ze City, takže tomu nebude jinak a zase to bude hlavně o Premier League, ale čas od času se tady objeví taky jiná liga, aby to i pro vás bylo zajímavější a dozvěděli jste se, informace i z jiných top lig, s tím, že výsledky budou po každý od těch top týmů, tak jak jsme to mohli vidět dneska, plus doplněný od nějaký překvapivý duely nebo velký výsledky, kde padne hodně gólu a tak dále. Takže to budete mít pravidelně servis také z top 5 lig, nebo minimálně z top 4, uvidíme, občas tam budeme dávat i Francii. Ale nejvíc mě asi zajímá, jak se vám líbí tenhle nový koncept, s tím, že samozřejmě v momentě, kdy bude velký zápas, tak k tomuhle, co jste dneska viděli, přijde ještě rozbor samotného zápasu. Takže dneska se místo rozboru se jenom lehce podíval na to, že Liverpool a City dávají goly v posledních minutách. Příští týden to bude detailní rozbor zápasu City-Liverpool, takže vy mi dejte vědět, jak vás to baví, jak vás to zajímá. No a pro dnešek už je to asi všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj. No.